Vítejte u zpráv živě. Jmenuji se Lucie a jako obvykle vás proberu těmi nejdůležitějšími událostmi uplynulého týdne. Apple se na začátku týdne pochlubil s novým MacBookem a chytrými hodinkami Watch. Nový 12-palcový MacBook je tenký, lehký a pohání jej úsporný chipset Core M. Nejvýznamnější konstrukční novinkou je ale absence jakýchkoliv portů až na jeden konektor USB typu C, který slouží pro napájení i datovou komunikaci. Jedinou překážkou bude pro případné zájemce cena. Ta česká se totiž vyšplhala na 40 000 korun. Malý cestovní subnotebook tedy nebude pro každého. Druhou klíčovou novinkou pondělní večerní přednášky Apple byly samozřejmě hodinky Watch. Jejich podobu už sice známe z dřívějšího představení, tentokrát se ale Apple pochlubil funkční výbavou a technickými parametry. Žádná revoluce se nekoná, hodinky v chodu vydrží nejdéle 18 hodin, komunikují skrze Bluetooth a Wi-Fi a jejich cena za nejlevnější sportovní model začíná na $349. Základní model s ocelovým tělem pak dle velikosti pořídíte od $550. Za chytré hodinky tedy utratíte stejné peníze jako za telefon nejvyšší třídy. Na Apple v týdnu navázal také Google. Nejprve uvedl drobnou aktualizaci svého mobilního Androidu 5.1 a poté i nový model špičkového dotykového Chromebooku Pixel. Ten se může pochlubit až 12-hodinovou výdrží a stejně jako Apple používá pro napájení univerzální konektor USB typu C. Výbava portů je ale v tomto případě širší, nechybí tedy ani klasické USB a čtečka karet. Cena se v tomto případě vyšplhala na $1000. Úřad na ochranu osobních údajů udělil doposud nejvyšší pokutu za rozesílání nevyžádané pošty. Firmy eMarketing.cz a Traffic 7 budou muset zaplatit 1,5, respektive 1,9 milionů korun za dlouhodobé rozesílání spamu bez souhlasu příjemců. Nevyžádanou poštu můžete hlásit přímo na stránkách úřadu. Mějte ale na paměti, že stát může postihovat pouze tuzemské odesílatele a nikoliv tedy spam třeba z Asie a USA, kde platí jiné právní normy. Avastu se loni dařilo a stal se nejhodnotnější českou technologickou společností. Roční tržby bezpečnostní firmy vzrostly na $217 milionů a Avast také ohlásil další nábor zaměstnanců. Dnes dává práci více než 500 lidí ve 13 pobočkách po celém světě. Necelý rok po aféře Heartbleed se musí počítačové firmy vypořádat s novým nebezpečím v podobě chyby Freak. Ta umožňuje výrazně snížit zabezpečení šifrované komunikace mezi internetovým serverem a prohlížečem. Microsoft a Apple už zareagovali a vydali aktualizace svých prohlížečů. Chrome by měl být v nejnovějších verzích zcela bezpečný. Problém by ale mohl nastat na mobilních a obecně méně často aktualizovaných platformách. Všichni milovníci matematiky dnes oslavují. Na 14. březen totiž každoročně připadá P-Day, protože v anglosaském zápisu lze dnešní datum vyjádřit jako 3,14. Letošní P-Day je však ještě unikátnější. Číselná posloupnost totiž sedí i na aktuální 15. rok a čas. 9 hodin, 26 minut a 5 sekund se tedy naplní řada 3,14159265, k čemuž dochází jen jednou za 100 let. To byla pro dnešní den poslední zpráva, ale vy se ještě můžete podívat na týden mobilně s Honzou a Jakubem. Zítra pak na vás čeká pravidelný týden živě v původním složením. Zatím tedy nashledanou.